Je 5:30 ráno. Tak jo, jde na to. Ahoj, Adam. Nové video, nové shot tips a dneska vám chci ukázat 10 tipů pro lepší fotky. Jdem na to. Intro. Můžete mít nejlepší techniku na světě, ale to vám bude prd platné, když vaše fotky budou nudné, nebudou poutavé, nebudou zajímavé a hlavně, když tu techniku nebudete umět používat. Tip číslo 0. Naučte se používat svoji techniku. Není nic horšího, než přijít na focení a strávit většinu času tím, že si budete nastavovat foťák. Zbytečně vás to dostane do stresu a ubere vám to na kreativitě. Můžete se třeba podívat na moje video, jak fotit na manuál. Tip číslo 1. Úhel pohledu. Zamyslete se předtím, než začnete bezhlavě cvakat. Hledejte zajímavé úhly pohledu, aby fotografovaný objekt vypadal dobře. Z podhledu, nadhledu, těsně s horizontem, zleva, zprava. Hledejte, objevujte a zkoušejte. Tip číslo 2. Foťte přes nějaký objekt v popředí a nebojte se ho dát těsně před objektiv. Fotky získají hloubku, super nádech a zvýrazní to objekt zájmu. Popřípadě vám to může vytvořit krásné orámování. Fotka by totiž neměla být plochá. Tip číslo 3. Pohled první osoby. Pařmeni to určitě znají ze stříleček. Ruce v hlavní roli. Chytání slunce, prezentace toho, co používáte, hrnek nebo kafe v ruce, mobil, cokoliv, co vás napadne. Buďte kreativní. Velice populární a velice efektní. Tip číslo 4. Světlo. Světlo je ve fotce alfa a omega. Hledejte světlo, kde to jen jde, všude. Světlo je kouzelník. Plánujte, kdy a co budete fotit. Většinou nejlepší světlo nebývá během dne, ale naopak třeba při východu nebo západu slunce, takzvané zlaté hodince. Světlo totiž tuto dobu není ostré, ale je krásně měkké a navíc dostává do fotky úplně jiné barevné tóny. Fotíte v interiéru? Nemáte peníze na světla? Vůbec nevadí, stačí se jenom posunout k oknu. Denní světlo je totiž někdy úplně nejlepší a přitom je krásně měkké. Tip číslo 5. Vytvořte atmosféru. Bílé pozadí nechte e-shopu. Dodejte do fotky další předměty a dotvořte celkový dojem. Vytvořte atmosféru a vyprávějte příběhy. Rozvíjí to fantazii těch, kteří se na vaše fotky dívají. Tip číslo 6. Pracujte s hloubkou ostrosti. Zkuste používat třeba pevná skla. Tomuto tématu jsem si věnoval ve videu o cloně. Takové rozmazané pozadí neboli bokeh dokáže fotku pozvednout o 100%. Navíc vás pevná skla nutí k jisté kreativitě. Nebudete potom stát na místě a jenom hloupě zoomovat. Tip číslo 7. Používejte různá ohniska. Nebojte se širokých záběrů a velkých detailů. Široký záběr dokáže ve fotce vyčarovat dynamiku a velký detail dokáže zase odhalit zajímavé momenty nebo struktury. Tip číslo 8. Horizont a linie. Ve fotce se vždycky snažte srovnat horizont a linie, aby vám fotka takzvaně nepřepadávala doleva nebo doprava, nebo aby se vám nekácely linie. Tip číslo 9. Foťte do RAWu. Z fotky tak postprodukci vytáhnete mnohem víc informací bez ztráty kvality. Poslední tip číslo 10. Porušujte pravidla. Jo, je fajn, když máte správně exponováno, správně komponováno, všechno v rovině, ale někdy vás to může úplně zbytečně brzdit v kreativitě. A někdy ta fotka prostě na šikmo vypadá líp. A o co vlastně jde? Všeho ale s mírou, nic se nemá přehánět. To bylo 10 tipů, já už musím za chvilku do práce, takže mi napište komentář, dejte like, dejte odběr a u dalších shot tips. Čau.